Vládní rošády se zdají být u konce. Prezident Petr Pavel včera jmenoval dva nové ministry a zároveň se veřejně vyjádřil k tématu finančních náhrad první dámy, na které jako první upozornil deník Blesk a které již několik dní vzbuzuje emoce nejen u veřejnosti. V krajích se formují pro některé překvapivé koalice. Miroslav Kalousek vystoupil z TOP 09 a spekulace o jeho nové straně nabírají na obrátkách. O politickém dění v Česku budeme hovořit už za malou chvíli v dnešním Epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. My jsme už nyní ve spojení s politologem Jakubem Liskem z katedry politologie a evropských studií Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Dobrý den. Krásný den vám i divákům. Než se dostaneme k povolebnímu Česku, poprosím vás o komentář aktuálnímu dění k tématu finančních náhrad pro první dámu. Poprvé tady v historii by jí z výdeje na její činnost měl pomoci stát, a to od nového roku. Připadnout by jí mělo něco přes 95 tisíc korun měsíčně. Jak vnímáte tento krok? Já myslím, že to je ušlechtilá myšlenka, bohužel přichází docela v nevhodnou dobu ze strany pana ministra Jurečky. Chtělo by to, aby se to už vyřešilo už v minulosti, třeba kdy ty vládní strany, já si pamatuju, že jsem taky dával nějaký rozhovor pro Blesk ohledně zvýšení náhrad třeba nebo platů pana prezidenta Zemana. Tehdy vládní strany byly proti a já jsem to tehdy naopak schvaloval, protože jsem si říkal, prezidenti se mění, nemůžeme tu situaci vždycky posuzovat podle toho, kdo je na hradě. Teď to vypadá, že se vládní koalice, ty bývalé opoziční strany rozhodly podpořit současnou hlavu státu, takže to načasování není vhodné. Bylo by dobré, kdyby ty vládní strany hledaly kompromis i s opozicí, tak aby se to vyřešilo natrvalo. Já souhlasím s tím, aby první dáma určitě měla nějaké náhrady, protože reprezentuje Českou republiku, a vlastně ta její pozice není placená. A vlastně oproti třeba manželce premiéra nebo manželce hejtmanů nebo nějakých jiných politiků, tak tam ta role je velmi významná. Když si vzpomenu Jackie Kennedyová v Americe a vlastně i další první dámy prezidentů Spojených států, tak si myslím, že by bylo důstojné, aby i česká první dáma měla nějaké náhrady. Akorát to přichází asi tento návrh prostě nevhod a je to v tom celkovém balíčku zvýšení platů politiků v době, kdy vlastně se mluví o konsolidačních balíčcích, škrtání, škrtech, šetření, tak to zrovna tento rok a ještě to před volbami, tak to není vhodné. Doporučil byste možná s takovýmto krokem vyčkat až na další volební období nebo funkční období prezidenta až do roku 2028? A to si musí vyhodnotit ty vládní strany a jejich marketingové týmy, jestli to padne na úrodnou půdu, to je zrovna takto před volbami. A bylo by dobré, kdyby všechny parlamentní strany se nad tím shodly. A vlastně ta debata o platech, náhradách politiků je vlastně nekonečná. A to z toho důvodu, že vlastně neexistuje nějaký index, na který by se ty platy navázaly, ať už na průměrnou hrubou mzdu v soukromé nebo veřejné správě, po případě na nějaké inflační indexy. Takže tady tento zákon nám tady chybí a vlastně my se každé volební období vlastně bavíme o tom, jestli platy politiků máme zvyšovat nebo je nechat stejné. Je to celkem nedůstojná hra. Daleko lepší by bylo, kdyby se to prostě indexovalo a navázalo se to prostě na nějaké výkonnostní parametry z ekonomiky. Když se ještě zaměříme na ty náhrady pro první dámu, tak včera se k tomu tématu vyjádřil skutečně i prezident Petr Pavel. Ten uvedl, že podle něj není správné, aby doba, kterou první dáma stráví službou, nebyla započítána do důchodu, aby jí nebylo hrazeno zdravotní a sociální pojištění, a že to je zkrátka nefér a proto to chtěl napravit. Zajímá mě, je to skutečně nefér i vzhledem k tomu, jak to doposud fungovalo v České republice a jak to možná funguje v dalších zemích Evropské unie? Tohle mi přijde jako validní argument. Jo. O těch náhradách si můžeme bavit, ale tohle by asi započítáno být mělo. A to se vlastně netýká jenom, a tady bych vlastně diváků upozornil, že to se tenhle problém netýká jenom první dámy, ale i celé řady dalších jako pozic, ať už třeba studenti nebo studenti doktorského studia, kde vlastně stát jim vlastně hradí tady zdravotní sociální pojištění jenom do určitého věku. Ale to doktorské studium trvá daleko delší dobu. Takže vlastně ty nerovnosti v tom důchodovém a zdravotním pojištění nejsou jenom u paní první dámy, ale jsou i v dalších segmentech společnosti. Takže tohle by se určitě systémově mělo řešit a mělo by se to řešit takhle. U paní první dámy určitě souhlasím, aby se tady tahle vlastně nespravedlnost narovnala.
Ono, asi když zmíníme doktorantské studium, což určitě má svůj problematiku a je jasné, že by to systémově asi mělo řešit, ale přece jenom u první dámy 95 tisíc měsíčně, respektive více než 95 tisíc měsíčně, je poměrně vysoká částka. Vy jste už to už zmiňoval, že to nepřichází úplně vhodně ve správném období. Zajímá mě, jak by toto mohlo ovlivnit vlastně vůbec české občany, české voliče, právě to načasování? Myslím si, že tohle se celkem ztratí. Možná, kdyby pan prezident tohle nekomentoval, tak si myslím, že by to v tom mediálním prostoru přebyly ty platy politiků, třeba zvýšení platů ministrů nebo premiéra. Na to si myslím, že by lidé byli daleko více citliví, přece ten prezidentský úřad má nějakou vážnost a přestože se ta částka může zdát jako obrovská pro spoustu lidí, tak dokážu si představit, že budeme mít první dámu, která bude velmi vzdělaná, bude umět x jazyků a bude velmi reprezentovat Českou republiku. Může se to v budoucnosti stát, takže si myslím, že když už to nastavíme nyní, tak to bude prostě lepší i do budoucna. Na druhou stranu, jak jsem říkal, prostě kvůli těm volbám to zrovna není vhodné načasování. Ta vláda o tom měla přemýšlet nejenom v době, kdy se změnil pan prezident, ale už v minulosti za pana prezidenta Zemana. Tam už taky bylo důstojné, aby první dáma měla tyhle náhrady a tím pádem by nikdo nemohl vlastně ty současné vládní koaliční strany ovlivnit nebo obvinit z nějaké účelovosti. Jo, tady mi trošičku vadí to, že jak jedna, tak druhá strana vlastně podporuje toho svého prezidenta a vyznívá to účelově. Takže pokud politici skutečně mají zájem na to, tohle do budoucna a jednou provždy vyřešit, tak by bylo dobré, kdyby to třeba navrhli i v době, kdy je na hradě prezident, který zrovna není, vlastně nemá blízko zrovna těm vládním stranám. Pojďme se podívat na to, co hýbalo veřejným prostorem v posledních dvou týdnech, a to byla debata o vládní krizi nebo nekrizi. Po odvolání Ivana Bartoše je tedy novým ministrem pro místní rozvoj Petr Kulhánek, pozice ministra pro legislativu ta zanikla, ministr zahraničí Jan Lipavský zůstává jako nestraník ve vládě a novým ministrem průmyslu a obchodu, což tedy nesouvisí s těmi rošádami, které způsobil odchod Ivana Bartoše, to souvisí s přechodem pana Síkely vlastně do Evropského parlamentu, tak novým ministrem průmyslu a obchodu se stal Lukáš Vlček. Jak hodnotíte tyto změny? Já myslím, že jsou logické, protože v rámci hnutí STAN tak pan Kulhánek je zkušený komunální krajský politik. Já jsem si ho už všiml kolem roku 2010-2008 jako student politologie, když jsem se díval na krajské koalice a překvapilo mě, že v té době dokázal neznámý mý občanský kandidát porazit vlastně velké koalice ODS a ČSSD v tehdejší době. Takže je to regionálně silná osobnost. Samozřejmě za tu dobu vládnutí v Karlovarském kraji třeba spoustu lidí už vlastně ho třeba nemusí vnímat takto pozitivně. Na druhou stranu má zkušenosti s tou regionální vládou a myslím si, že by mohl pomoci dokončit to digitální stavební řízení. Právě díky té zkušenosti a obecně vlastně hnutí STAN má celou řadu komunálních politiků, kteří vlastně jsou členy třeba Sdružení svazu měst a obcí nebo Sdružení místních samospráv, třeba pan Chmela ze Zlínského kraje, který vlastně teďka krajský radní ve Zlínském kraji nově, tak si myslím, že hnutí STAN je kompetentní na to ministerstvo, tak aby to digitální stavební řízení bylo dokončeno a pan Kulhánek se v tom vyzná. Takže ten krok je logický. Jakou zprávu, ale tím, ano, a já vás nechám vyjádřit se k dalším těm adeptům, ale vlastně mě i zajímá, jakou právě zprávu tím chaosem vyslala vlastně ta pětikoalice, teď už čtyřkoalice svým voličům. Tak samozřejmě ten způsob odvolání pana Bartoše byl velmi nešťastný. Pan premiér Fiala tohle asi nepromyslel dobře. Bylo tam samozřejmě spousta náhod, nezvednutých telefonů a tak dále, ale nepůsobilo to dobře. To odvolání nebylo šťastné. Na druhou stranu Pirátská strana se střelila sama do nohy, protože ten jejich systém fungování té strany, kdy vlastně po jakémkoliv neúspěchu nebo i úspěchu se vlastně odvolává celé vedení té strany, zapříčiní to, že potom politici nemají s kým jednat, takže vlastně bylo naprosto logické a pan premiér Fiala nemohl konat jinak, než prostě pana Bartoše odvolat, protože máte ve vládě ministra objektivně
ať už nezvládl tu digitalizaci, tak rozhodně nezvládl komunikaci a toho celého projektu, podcenil to velmi výrazně a nepůsobil jako silný ministr. Takže pokud on už nemá krytí té vlastní strany, už není předseda té strany, tak panu premiérovi nic nezbývalo, než ho odvolat. Na druhou stranu se to dělo velice nedůstojně, mělo se to udělat po nějaké vzájemné domluvě, vlastně nějakým způsobem, tak, aby na to nepadl nějaký stín toho, že třeba ODS takhle schválně ty Piráty vykopla z vlády, kopla si vlastně do strany, která vlastně nevyhrála ty volby, respektive tam v těch krajských volbách utrpěla dost výraznou porážku. Takže toto šťastné nebylo, plus pro voliče to, jak se to teďka jako mění a možná i ze strany vlastně Pirátů, té jejich tiskové konference, tak z toho je nějaká pachuť. Na druhou stranu myslím si, že to voliči relativně rychle zapomenou. Jede se dál a vlastně máme tady rychlou a připravenou výměnu ministrů. A já jenom doufám, že už ty kompetence, které byly ministerstvu pro místní rozvoj odebrány a byly přesunuty na jiná ministerstva, ať už k panu Kupkovi nebo k panu Jurečkovi, tak se to navrátí, protože je to velmi nedůstojné vůči těm pracovníkům ministerstva pro místní rozvoj, protože oni nad tou digitalizací strávili strašně moc času a vlastně poškodilo to ministerstvo i vůči jako jiným ministerstvům v České republiky. Takže a doufám, že se ta situace co nejrychleji vlastně uklidní, vyřeší. Pan Kulhánek vlastně kromě povodní bude řešit hned to digitální stavební řízení. No a je také dobře, že asi došlo ke zrušení té pozice pro tu legislativu, protože tohle by asi mělo spadat pod ministerstvo spravedlnosti. A spíše než tvořit nějaký úřad nebo ministerstvo pro ministerstvo, tak aby vlastně ty koaliční strany byly uspokojeny tím, že jich bylo pět, tak se to účelově muselo vytvořit, tak by bylo daleko lepší, kdyby se legislativní rada vlády posílila, protože tam v té legislativní radě vlády, který vlastně předsedal pan Šalomoun, tak tam jsou akademici, jsou tam kolegové z právnické fakulty, ať už z Karlovy univerzity, z mojí univerzity Palackého v Olomouci, tak co vím od kolegů, kteří v té legislativní radě vlády jsou, tak oni to vlastně dělají zadarmo a vlastně zadarmo kontrolují kompatibilitu práva třeba s evropským právním řádem a tak dál a vlastně dělají to relativně zadarmo nebo za velmi malou odměnu. Takže tohle by vláda měla vyřešit a měla by posílit tady tu legislativní radu vládu. To, kdo je ministr nebo není ministr, je v celku jedno, ale musí fungovat ty úřady dobře. Vy jste to už trošičku naznačil, ale přesto se ještě zeptám. Zvládl tady podle vás Petr Fiala tu situaci dostatečně dobře a měl tady něco udělat jinak? No, těžko se to kritizuje jako tady z té pozice, ale asi to nezvládl. I vlastně kolegové, co je jako politologa znají, tak říkali, že pana Fialu třeba neviděli takhle vytočeného, takže emoce tam byly velké, ale mohlo se to zvládnout lépe. Každopádně mu to asi úplně neuškodí, mu to mohlo uškodit u těch liberálnějších voličů, kteří stejně jako ODS nevolí. A spíše zbytečně takhle podráždil takovýto radikální křídlo české společnosti, které se třeba teďka může za tou pirátskou stranou semknout. A nebo tím nezvládnutím může právě dát prostor třeba nějakým novým politikům, kteří založí po tom, co Piráti vlastně se ukážou třeba jako, že ta strana se nedokáže konsolidovat a zase v těch dalších volbách uspět, tak se třeba otevírá prostor pro další stranu. My se k dalším možným stranám ještě dnes dostaneme. Zajímá mě ale ještě i to, jak právě tato situace možná mohla pomoci opozici, to konkrétně hnutí ANO, ale nebo i těm dalším seskupením, jako je SPD, stranám, které zatím v opozici nejsou, ale možná mohou být v budoucích volbách, a to je Trikolora, Motoristé nebo Přísaha, nebo Stačilo. No, myslím si, že to obecně mohlo takové ty lidi, kteří třeba běžně nechodí k volbám, nezajímají se o tu politiku, neřeší, jakým způsobem ten pan Bartoš byl odvolán. Vidí prostě, že ta koalice pěti stran teďka se změnila na koalici čtyř stran, vidí tam nějaké rozpory, takže vlastně, kdyby třeba chtěli volit, ať už Piráty nebo koalici Spolu nebo STAN,
tak je možné, že vlastně tento typ váhajícího voliče, který nesleduje politiku a vlastně dívá se na ní, jakože to je něco jako nečistého, tak tady to nezvládnuté odvolání ho v tom jenom utvrdí, protože lidi si řeknou, jo, Bůh ví, co zatím bylo, kmotři ODS, jo, jestli nějaká, jako nějaký půjč, nebo prostě už to, co se probírá v médiích, ať už je to pravdivé nebo není, tak to může u těch voličů prostě vyvolat takovou náladu, že proč by volili ty současné vládní strany, když můžou volit hnutí ANO, které třeba se vůbec nehádá. Jo? Ono má obrovskou výhodu, že když máte velmi silného předsedu a je to vlastně strana tohoto typu, tak pro toho voliče je daleko čitelnější a vlastně takový vážný volič může od té koalice Spolu třeba, který ho volil v roce 2021, protože byl naštvaný na Babišu vládu a nezvládnutou covidovou situaci a třeba EET zavedení a tak dál, které pro malé drobné živnostníky nebylo zrovna příjemné, tak se může vlastně tento volič vlastně odklonit od vlády a od vládních stran a podpořit právě hnutí ANO. Ono v těch krajských volbách se to už vlastně stalo, takže ono vlastně hnutí ANO dosáhlo daleko lepšího výsledku, než jsem v některých krajích čekal. Takže ta naštvanost vlastně lidí, kteří se zas tak moc o tu politiku třeba nezajímají a třeba někdy volí koalici Spolu, někdy hnutí ANO, tak je to může na to hnutí ANO právě ještě daleko více navést. Jak jste sám zmiňoval, ten vládní chaos může pomáhat vlastně novým aktérům na tom volebním poli a jedním z takových aktérů je právě i Miroslav Kalousek. Není tedy úplně novým aktérem, řekněme, že staronovým, který tedy minulý týden ohlásil odchod od TOP 09 a o jeho případné nové straně se vedou debaty už něco přes rok. Očekáváte tedy, že by do konce roku mohlo k tomu vzniku nové strany dojít nebo očekáváte, že vůbec k tomu vzniku nové strany Miroslava Kalouska, že k tomu dojde vůbec? Tak nedá se nic vylučovat. Já si myslím, že pan Kalousek je velmi zkušený politik. Já bych vlastně řekl, že po Miloši Zemanovi, Václavovi Klausovi je to jeden z těch 90 tyků těžké váhy. Takže v žebříčku bych ho dal hned za tyto dvě osoby. A myslím si, že jak on to jako sám vycítí, že je tady prostor pro tu stranu založit, tak do toho půjde. Otázka je, jestli má dostatek sponzorů, dostatek nějaké kapacity na to vybudovat rychle členskou základnu, aby to stihlo do těch sněmovních voleb, které nás čekají příští rok. To vůbec netuším, to ví on sám, jestli třeba by měl sponzory a tak dále. Pohybuje se v politice velmi dlouho, takže typuji, že finančně na to zajištění mít bude. Otázka je, na koho by ta... Pardon, je to reálné? Časově má na to vlastně necelý rok? Reálné to je udělat za rok, protože vlastně stačí tu stranu vlastně postavit kolem jedné osoby, tak jak Tomio Okamura nebo pan Šlachta. Takže reálné to rozhodně. Je otázka, jestli pan Kalousek cílí na 5% nebo třeba na 10, na 20. Jo? Pokud by cílil navíc, tak asi by bylo lepší, kdyby si trošičku počkal. Myslím si, že když on vycítí, že tady ta poptávka bude, tak do toho půjde. A bohužel tohle se nedá vůbec jako zjistit žádnými sociologickými průzkumami, s žádnými čísly. Jo, bavíme se o tom taky s kolegy politologi. Vlastně je to o nějakých emocích a náladě ve společnosti, které on dobře umí číst. A myslím si, že záleží, na koho bude chtít cílit. Jo? On cílí na voliče, kteří by chtěli šetřit a chtěli by dělat velmi pravicové kroky. Na druhou stranu, vždycky, když jste ve vládě, tak tyhle pravicové kroky dělat nemůžete, protože třeba zadlužíte ten rozpočet ještě víc, nebo tím naštvete velmi silné voličské skupiny, ať už to jsou seniori nebo třeba studenti. Jo? Takže záleží, na koho by cílil a tady asi prostor pro nějakou rozpočtově odpovědnou stranu úplně není, protože ten počet lidí, kteří by tohle vyžadovali, je třeba 3-4%. Oni se koncentrují na Twitteru, na sociálních sítích a člověk může nabít dojmu, že každý, kdo je na Twitteru, je z Prahy, Brna a chce šetřit a chce, aby vlastně byla pravicová politika. A ten podíl lidí podle průzkumu je relativně malý. Takže tady je spíš prostor pro nějakou liberální stranu naštvaných voličů na TOP 09 a na Piráty. Takže pokud pan Kalousek třeba by oslovil pana Lipavského nebo by oslovil některé konzervativnější členy Pirátů, paradoxně, byť s nimi měl konflikty,
tak tady by ten prostor byl, ale nejde to zacílit pouze na tu rozpočtovou odpovědnost. Pokud je tady nějaký prostor strukturální pro nějakou novou stranu, tak si myslím, že to je naopak ani ne tak pro nějakou pravicovou liberální stranu, jako spíše levicovou liberální stranu, ale tyto hodnoty pan Kalousek nepředstavuje. Já myslím tím to, že vlastně socdem teďka se stala nevolitelnou pro spoustu jako levicových voličů tím, že se dostal k moci radikální levicové křídlo kolem paní Maláčové a pana Zaorálka. A pokud dojde k nějakému sloučení, do koalice stačilo, tak si myslím, že socdem jako taková už totálně jako zaniká. Tím pádem vlastně tady se otevírá prostor pro politiku liberální sociální demokracie, něco, co představuje třeba pan Šmarda na Vysočině, pan Netolický, pan Birke v Náchodě, prostě ti lokální politici ČSSD, kteří jsou regionálně úspěšní, ale nejsou v rámci toho radikálního levicového křídla okolo paní Maláčové. Takže tady je strukturální prostor pro tuhle stranu, aby tady vznikla, ale tu nereprezentuje pan Kalousek. Dvě strany nyní už bývalé pětikoalice mění své šéfy. Nového šéfa si budou volit Piráti i právě lidovci KDU-ČSL. U Pirátů je zatím potvrzen jen jeden zájemce, a to je končící senátor Lukáš Wagenknecht. U lidovců kandidaturu potvrdili Marek Výborný a kandidovat bude i znovu již úřadující předseda Marian Jurečka. Ono se ale úplně ten zájem nějaký o to šéfovat stranám se vlastně neukázal, že by byl nějaký velký zájem, prostě neevidujeme. Čím to je, že tak málo zájemců o to vést strany? No, je to zajímavé, je to asi vlastně typické pro českou společnost. A my v těch stranách, ale i třeba ve společnostech nebo na univerzitě máme vlastně politiky, kteří umí velmi dobře kritizovat. Jsou v tom velmi dobří. Podívejme se vlastně třeba na europoslance za Pirátskou stranu, ať už toho současného volebního období nebo toho minulého. Ale aby pro tu stranu nějakým způsobem něco udělali, nebo respektive aby zvedli ty otěže a vlastně převzali tu odpovědnost, tak na to už vlastně tomu už se vyhýbají prostě z praktických důvodů a vlastně i z těch důvodů, že oni sami tuší, že vlastně třeba na to nemají odborně nebo lidsky. A o to víc mě mrzí, že vlastně tento typ politiků ty strany rozkládá zevnitř. A není to typické jenom pro Pirátskou stranu. My jsme to viděli velmi dobře u ČSSD. Tam bylo spousta politiků, kteří vlastně okopávali kotníky vedení ČSSD. Ať už panu Sobotkovi nebo dalším vlastně premiérům za ČSSD. Ale sami nikdy do vedení nekandidovali, protože věděli, že by na to neměli. A je strašně vlastně vtipné tohle sledovat u třeba té pirátské strany, která si tím vlastně musí projít. Ty tradiční strany, jako třeba KDU, ČSL, si tím už v minulosti prošly. A tady je právě zajímavé, že třeba i pan Čunek už do toho třeba nejde, je spokojený s tím, co má na tom Vsetínsku. A budeme mít tady vlastně souboj dvou vlastně bývalého předsedu KDU, ČSL, který vlastně musel z té funkce odstoupit kvůli rodinné situaci a vlastně současného předsedu KDU ČSL. Takže uvidíme, pan Jurečka to rozhodně nemá jako ztraceno a samozřejmě KDU ČSL výrazně neuspěla v těch volbách, ale zase se nedá říct, že by prohrála ty volby. Takže i z toho důvodu si myslím, že pan Jurečka do toho znovu jde. Každopádně nemyslím si, kdyby vyhrál pan Výborný, že by to pro tu stranu bylo nějaké rozštěpení. Myslím si, že si relativně rozumí a myslím si, že by nehrozilo nějaký úpadek KDU ČSL. Je vlastně dobře, že nekandiduje jenom jeden kandidát, jako to vidíme třeba u jiných stran. Ať už ANO nebo i ODS. Vlastně to celkové nějaké vyprázdnění elit té české politiky, kdy ti lídři prostě chybí a my je máme vlastně jenom v těch stranách typu Hnutí ANO, SPD nebo Přísá motoristé a stačilo. Jeden z těch argumentů, který se zmiňuje, je to, že je to vlastně nesplnitelná mise, protože do dalších voleb je skutečně vlastně necelý rok, řekněme, takže je vlastně nemožné cokoliv změnit. Mě by se mohlo očekávat, že by během tohoto roku skutečně mohlo dojít ještě k nějakým velkým politickým otřesům? A vždycky se nějaký politický otřes jako může stát. Může být nějaká korupční kauza, tak jako byl vlastně zátah na úřad vlády tehdy v roce 2013.
Může se stát cokoliv, může vypuknout nějaká katastrofická událost, třeba povodně velmi ovlivnily ty krajské volby, takže stát se může cokoliv. Ale pokud by se nic nestalo, tak současná situace vlastně nám napovídá podle těch evropských a krajských voleb, že hnutí ANO má nakročeno k velmi dobrému výsledku. Troufám si tvrdit, že klidně můžou jít na maximum svého volebního potenciálu. Může to být 36 až 37%, což by byl jeden vlastně z nejlepších jako volebních výsledků od roku 2006, kdy z politické scéně dominovala ODS a ČSSD. A potom to, kdo bude vládnout, může být velkou loterií, protože nejenom na tom opozičním krajním spektru, ať už to jsou strany jako SPD nebo Stačilo, Motoristé, Přísaha a tak dál, tak tam může dojít k tomu, že se třeba náhodně ty hlasy rozloží tak, že ty strany budou mít pod 5%. Tím pádem by se Andreji Babišovi těžko skládala koalice z těchto stran a musel by asi oslovit ODS. Na druhou stranu i v tom vládním táboře to oslabení Pirátů nemusí být úplně strategické pro pana Fialu, protože pokud on říká, že nechce vládnout s Andrejem Babišem, tak on potřebuje hlasy liberálních voličů. A pokud by třeba 4,9% hlasů pro Piráty v těch dalších volbách propadlo, tak se komplikuje sestavování té vlády na tom stejném půdorysu. Takže ty volby ani tak neovlivní to, jestli ANO získá 36, 37, 30% hlasů, jako to, kdo se do té sněmovny dostane a nedostane. Takže to ovlivní ty budoucí koalice a ty koaliční modely. Pojďme se ještě na krátkou chvíli přesunout k povolebním jednáním v krajích. Jak podle vašeho názoru probíhá to formování koalic? Překvapilo vás některé koalice? Překvapilo vás možná to směřování některých jednání? Tak v některých krajích mě to překvapilo. Já jsem po těch volbách říkal, že asi bude větší počet koalic ODS a hnutí ANO. A to se úplně nevyplnilo, protože v těch krajích, kde se to nabízelo, jako třeba Středočeský, tak tam do toho vstoupila velká politika. Pro ODS, pro koalici Spolu není výhodné, aby ve Středočeském kraji vládla rok před volbami vlastně s hnutím ANO. Na druhou stranu máte kraje, kde to by smysl i třeba dávalo, třeba Olomoucký kraj, kde hnutí ANO vládlo s ODS, politici se znají velmi, velmi dobře, vládli spolu už v tom předminulém volebním období. A tady hnutí ANO v Olomouci šlo s SPD, což je velmi zajímavé. A vysvětluji si to tím, že to ani tak není, že by hnutí ANO v Olomouckém kraji chtělo jít s SPD a že by tam byly nějaký programové priority nebo programová shoda. Ale řekl bych, že to je spíše nějaký souboj regionálních politiků, protože ti politici pochází z Prostějova a mají tam vlastně osobní vazby. Jo? Pan Okleštěk, pan Radim Fiala, který tu koalici vlastně domlouval. A která se podepisovala ne v Olomouci, ale v Prostějově. Takže v tom našem kraji mě to celkem překvapilo. Předpokládal jsem, že bude koalice s ODS. Pak mě překvapilo, že v Moravskoslezském kraji hnutí ANO, přestože může vládnout samo, tak si vybral SPD jako svého nějakého koaličního partnera. Tam důvody úplně jim třeba nerozumím. Takže těch koalic nakonec ANO a ODS nebylo tolik, kolik jsem třeba čekal. No a jinak ty koalice vznikly na takovém tradičním jako půdorysu v těch daných krajích. Možná ten Královéhradecký je takový komplikovanější a tam vlastně se přiznám, nevím, jak teďka probíhá ta situace, ale vím, že pan Červíček bude mít velmi velmi velký problém to obhájit, svůj hejtmanský post, ale v jiných krajích vlastně ty koalice dopadly tak, jak bych asi očekával. Možná ve Zlínském kraji, tady může být překvapující pro vládní voliče, že hnutí STAN šlo do koalice s hnutím ANO, ale my si musíme uvědomit, že to hnutí ANO není všude v každých regionech vlastně stejné. Vlastně já si dokážu představit, že v některých krajích vlastně hnutí ANO má velmi kompetentní regionální lídry a politiky, kteří třeba nejsou úplně navázány na Agrofert nebo na pana Babiše. Ten Zlínský kraj, kde ta koalice hnutí ANO a STAN. Takže vlastně jak ti vládní, tak ty opoziční voliči by měli posuzovat ty kraje jednotlivě a nepodívat se nad tím, že v některých krajích bez znalosti té krajské lokální politiky, takže jim ty koalice přijdou zvláštní.
Vy jste to sám zmínil, ono v tom Olomouckém kraji, ale stejně jako v Moravskoslezském kraji nebo na Vysočině, je právě ANO po těch krajských volbách uzavírá koalice s buď to SPD, Trikoloru nebo PRO. Dalo by se z takových propojení číst něco do budoucna? Je to možná určitá předehra k volbám do poslanecké sněmovny? Tak, ten Olomoucký kraj v roce 2020 byl naprosto úplně předobrazem té vládní politiky, protože tady to takhle dopadlo, že byla vlastně koalice na vládním půdorysu a tehdy jsem do médií říkal, že takhle to může dopadnout v tom roce 2021 a nakonec se tak stalo. A jestli to bude zase Olomoucký kraj, který bude predikovat tu vládní koalici ANO a SPD, a to si netroufám teďka říci. A nabízí se to pro hnutí ANO z toho důvodu, že vlastně je možné, že už samo to hnutí ANO má takové kádry, že je schopné ty krajské posty vlastně obsadit si samo a nepotřebuje koaliční partnery z ODS, kteří třeba mají zkušenosti s tou regionální politikou. Zatímco v roce 2016-2020 za hnutí ANO kandidovali osobnosti, který vlastně se státní správou, regionální, lokální, neměli absolutně žádné zkušenosti. Pro ně bylo výhodné tu ODS nebo i ČSSD vzít do koalice, protože ty zkušenosti neměli. Tak ANO už je vlastně dneska taky skoro tradiční strana pro spoustu našich studentů, kterým je 20 let, vlastně neznají nic jiného než tuto stranu. Jo. Takže už nebyla ty zkušenosti, ty kádry a už nepotřebuje možná ODS a může pro ně být výhodnější SPD, která vlastně je to strana, která naopak ty schopné lidi objektivně nemá a může se hnutí ANO v těch krajích s SPD vládnout daleko lépe, protože SPD bude jenom taková vlastně koaliční strana do počtu, která vlastně nic neovlivní, nic nezmůže, protože ti lidé z SPD nemají objektivně tu exekutivní zkušenost z těch krajů. Navíc to bude i možná dobré pro úředníky těch krajských úřadů, protože budou mít vlastně větší klid na to pracovat pro ten kraj, aniž by do toho třeba inferovali ti politici s méně zkušenostmi. Což bude taky zajímavé sledovat tyhle koalice ANO a SPD. Tolik politolog Jakub Lisek. Já vám děkuji, že jste se na nás dnes udělal čas a někdy příště na viděnou. Já moc děkuji za pozvání. Mějte se krásně. Hezký den. Naschledanou. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těšíme se opět příště. Na viděnou.